Prost lidi, jsem zpět a nevím, co tam bylo. Si nevybrali. Já nevím, takže to rozhodně. A je tam jeden like na videu. Že to vyhlpujte do videa a si vydali 10 000 lajků. Za 100 hodin. Teda za 30 minut. Jasně? Takže teďka bude mít jeden můj song. Sečka. Si ho vždycky poslechněte. Jenom počkejte jenom z třech. Boy, boy, shy boy, boy. Oh, boy, boy, boy. Oh, boy, boy. Ze šestých, ze šestých, ze šestých, Ash, you're Že lidi, jsme zpět a tady to video vyhapujte, dávajte tam komentáře, lajky nebo dislajky a tady dneska 10 000 lajků do 30 hodin. Tak já se půjdu. Čau.